začne. Otevřít! Tak bude to! Jo, hned! Malý moment! Tak dělej! A co? Otevřít. Řekl jsem okamžitě otevřít. Slyšíte? Moment. Ono to nejde. Není tady to. No, nejde to. Tak ono to nejde. Ne. Ty dveře nejdou otevřít. Ne. Ale by to šlo. Jste zavřený. To jsem vás doběh, co? A co teda, jo? To se vám ale povedlo. Makovec a Vašátko. Že? Pozor. Tak a deset. Čeká na vás velitel. Co, něco jsme provedli? Docela to stačilo, jak se tak dívám. Jenže na rozdíl od Jánošíka, který bohatým bral a chudým dával, vy jste brali všude, všechno a všem. Mám pokračovat? To stačí. Taky si myslím. Tím spíš, že jste si u nás odseděli své a pomalu byste měli začít uvažovat, jestli by nebylo lepší vydělávat si na chléb svůj vezdejší, no? Poctivou prací. Tak. Pardon. To znamená, že jste dnešním dnem propuštěni z výkonu trestu. Zbytek vám byl prominut pro vzorné chování. Jdeme domů. Domů. Ale za hodinu se, prosím, fasuje guláš. Najte se doma. A koukejte, aby jsme neměli to potěšení vás tady muset znovu ubytovat. Samozřejmě. Pojď. Ještě s dovolením. Cigaretku byste náhodou neměl. Jsem nekuřák. Aha. Moment. A nemohl bych si aspoň ještě zatelefonovat? Ben! Někdo inzeruje, že prodám štěňata, německý dogy, odběr, konec ledna, rodokmen, Yuki Odeon. Klubový vítěz, značka výborný. No nic, ale to musí být strašně vznešený. Co? No mi takový blbý starosti.
Zhánil by si ty nějakého Juky Odona. Tak, pánové, dvě pivíčka, prosím. Tak, a jinak se máte, prosím, králici dupou, dupou. Globálně to docela ulezlo. Fajn, fajn. A jak to máš s bydlením? Zatím bydlím u něj. Aha, no. Vidíte? Julinka vám už nese guláš. No tak pojď, pojď, pánové už čekají. Tak, už se to nesu, už je to tady. To si dáte Hošákové do nosu. Jo, takovýhle papáničko vám v lochu nevařili. To si pošmáknete. No ale mě nám to furt připomíne. A co? Že jsme byli v base. Ne, o tebe, ohromně, tak. Je, kluci, to já jsem tak nemyslela. Hele, a už někdy zařizáváte? Co? Zdá se, jestli jsme se už zapojili do pracovního procesu. Jo, zapojili. Jen abyste vydrželi s dechem. Tak hele, Twiggy, jestli narážíš na nějakou tu naši minulost, tak s tím jsme skoncovali. Univerzálně. Jo, a jestli jsi přes tuhle hospodu dopomohla k baráku a k autáku, tak my si teď svý tititi vyděláváme poctivě, víš? Kde máš to svýho kumpána? Máme. Vylez. Co je? Pojď sem. Kolik mají ty auta u Jeto? Tenhle přes 70 a tamhle ten 40, ale necelých. A zůstali byste tady dneska přes čas? Co by ne, když nás pane mistr do toho hmotně zainteresujete. No, no jasně. Takže pošichtě to bílý fáro, zavřete do dílny a dáte se do toho. Dobře, dáme. Co? No jo, ale do čeho? Vyhodíte gumy a dáte tam vojetý. Vyměníte akumulátor, tlumiče, reflektory, kapotu, tadyhle nárazníky, no všechno, co tam zůstalo z té bouračky. Jo. A na karoserii napajcujete opatrně kit. Aha. Tachometr přetočíte na 99 tisíc a celý to pocukrujete brachem. A ty vybrakované součástky pak uložíte do bedny, jasný? Stihnete to vůbec do rána? To je hotovka, pane mistr. To je hotovka. No, tak abychom to nějak uzavřeli, soudruhu Kotláři. Vy na svém stanovisku trváte? Bohužel musím. Děkuji. Z hlediska výstupní kontroly tu zmetkovou sérii rozhodně nemůžu pustit. Zkoušky ukázali... To už jste říkal. Jenomže vy nepustíte sérii, podnik nesplní plán a nebudou prémie. Víte, jaký to bude mít? Děkuji. Jaký to bude mít dopad na lidi a na pracovní morálku? To vím, bohužel, ale je mi líto. Já... Jo, promiňte. Exner. Autodílna Karas, tak to je zajištěný, soudru náměstku. Zítra můžete poslat komisi na odpis té lady. Právě jsem to zařídil. Fajn, už jsem myslel, že mě nezavoláte. Děkuji. Kde jsme to? Podívejte, soudru inženýr, já vás chápu. Ale jde především o podnik. Mimochodem. Ne, děkuji. Nechtěl byste? Ne, děkuji. Nechtěl byste Lacino? Velmi Lacino, jeden z našich podnikových vozů. Mohl byste dostat tak za 10 000. 10 000? A to by šlo? To je otázka. Podívejte se, příteli. Vy přihmouříte oko, pustíte sérii, podnik splní plán a vy se stanete majitelem velmi slušného vozidla. No. To je dobře. Když myslíte, soudruhu náměstku.
Diodo, dia, diada, la, ja. Hej, Bakovec, kolik je hodin? Půl třetí ráno. Kluci, já bych spal. Kde seš? Tady. O co jde? Ješkovi oči. Už zase žvejká noviny. Seš normální. No počkej. Tady zrovna čtu, že čekanka je chutná zelenina, které se daří jenom ve tmě. Kdežto obložená vejce upravujeme na připravené půlky nanesením jemně rozsekaného lososa a do středu posadíme černou olivu. No fajn. Hlavně, že ses najet, ty. Olivo. Ach jo, teď už letí. Seš čtenářský maniak. Aby ses nepotentoval. No, ale přečteš nějakou prkotinu a že tady padláme z novýho starý, to tě nezajímá. Hele, jsme tady jednou placený za diferencovaný přístup k práci, tak co se stará? To bych se nestaral, to se pořád mluví o tom. O inovaci. Jo, a my vlastně co? Tady děláme to. Devastaci. Jo. A má bejt? Je to snad tvoje auto? Autobazar. Dobrý trop, pane vedoucí. Tady Frigoterm. U telefonu Karas. Helejte, máme tady jednu podnikovou ladu. Kombi. No ano. Na odpis. Jo. A bude si brát náš zaměstnanec, nějaký inženýr Kotlář. No. No, bude to za 10 000, sledstra už jsou hotový. On si tam k vám s tím vozem zajede osobně. A dobře. Díky, naschle. A je to. Soudruhu náměstku, je tady pan inženýr Kotlář. Ano. Že prosím. Prosím, pane inženýre. Děkuji. Dobré ráno, neruším. Ale vůbec ne, příteli. Jen pojďte, už na vás čeká. Prosím, prosím, posaďte se. Kávu nebo čaj? Ne, děkuji. Já jdu ohledně... Tak samozřejmě. Ten podnikový vůz už je připraven. Ještě dneska si ho odvezete domů. Ano. Tak, tady to je. Potřebuju už jenom váš podpis a všechno bude v pořádku. Račte. Děkuji. Jenomže já si to rozmyslel. Tu vadnou sérii vám soudruhu náměstku opravdu nemohu pustit. Cože, spláznil jste se? Vidíte, přece ještě včera... Ano, já vím. A co ten vůz? Slíbil jste, že... Nezlobte se, já ten vůz už nechci. Přemýšlel jsem o tom celou noc, manželka taky. A... Manželka taky, jo? Ano. Jo. No a? No prostě, mně zkrátka jde taky o podnik, ale asi jinak než vám. Víte, jak se takovýmu jednání říká? Ano, prosím. Korupce. Tak jak, chlapci, jde to? Docela jo, pane náměstku. Snažíme se. Co pak je to za vůz? Podnikovej. On jde prosím na podpis. Trochu jsme ho zmordovali, ale to prej se dá zas dohromady. Dohromady. Kde je Karas? U sebe, v kanceláři. Sympaťák a machr. Nebejt jeho, tak prej by fabrika bouchla s plánem. To bych rád věděl, jak to zpytlikoval. No, vidím tady hezký věci. Dobrý den, soudru náměstku. Něco se stalo? To vozidlo tam venku má být pro inženýra Kotláře. Přece jsem vás informoval. Ale řeč byla o starém voze. No ano, ale takové by zase nechtěl.
na odpisy normálně jako dává vždycky starý auto a pak se do něj zase normálně všecko vrátí. Normálně. A víte, jak se takovým praktikám normálně říká? Podvod. No ale důležitý snad je, aby Kotlář tu vadnou sérii pustil, ne? Jenomže on ji nepustil. Byl za mnou, že si to rozmyslel. A je. Poctivec. To je potom těžký. Poslyšte. Tu pracičku na voze dělali ti dva venku? Ano. Nastoupili u nás po výkonu trestu. Oh, nazdar. Ještě to? Taky jsem na to myslel. Aby něco nevykecali. Nedalo by se s tím něco dělat? Zatím jsem je vzal na zkušební termín. Fajn. Tak je pro jistotu raději, co nejdřív vyrazíme. Co je? Kampák, to už máte padla? Padla ne, ale padáka. A za co? Hele, můžete si tady trhnout nohou. Univerzálně. No. Tak jen opatrně, pane Kulík. A hlavně pozor na auta, jo? Jo, pane vedoucí. A zejte zase touhle dobou. Jo. Dobře, dobrou. Dobrou noc. Hele, mají křišťálový lustry. Tebe zajímají lustry? Ne, to já jenom tak. Mě zase zajímá, jestli tady není někde pošta. Dobrý večer. Já se prosím jmenuji Kulík. Kulík Vojtěch, srečno. A tady vám nesu tržbu. A budu teď chodit každý večír. Dobře, pane Kulík. A kolik toho máte? Přes 30 000. Škoda, že nemej. To to vám věřím. No jo, to víte. Dřív se tržby vozili a to máte šoféra, auto, doprovod, benzín. Takhle ušetřej a já si aspoň přivydělám. Máte pravdu. Člověk něco dělat musí. A vy už jste v důchodu? Už 2 roky. Nechcete, abych vám to pomohl počítat? Ne, to já musím sama. 30 000 takový peníze, krci písek, úplná árie. To by byla rozvinutá životní úroveň. Buď tak laskavej a nezačínej, jo. Říkám, že co? A jenom ekonomicky analyzuju stávající stimulusy. A 30 papíru, to už je reálný aspekt. Hele, makovec, jestli mě hodláš oblbovat kudrnatýma slovíčkama, tak ty já nežeru. Řekli jsme si hned na začátku, že do toho půjdem poctivě. Slyšíš? Slyším. Neslyšíš, ale vyhráš na obraz. Co to vůbec je? Hore nějakýho brajgla. Já se na ně vždycky hrozně rád koukám. Že ten ležící bošt přímo uklidňuje. Já vím. A přitom zas myslíš. Dík tě znám. Starou belu. A jim akorát jeden fakt. No? Když jsme kradli my, tak jsme měli vždycky plný kaťata strachu. A když se něco podobného upeče v nějakém podniku, tak to nikomu ani nepřijde. Ty děláš, jako by to dělali všude. No všude ne, ale někde jo. Tady zrovna čtu, že nějaký manželé Novákovi si nechali adaptovat byt. A když to bylo hotový, zbylo na chodbě 5 pytlů cementu. Řemesníci ho uklidit nechtěli, tak ty pytle hodili do dvorka na romiště, odkud to měl stejně všecko podnik odvíct na skládku. No a? Jenže tohle se zdálo manželům Novákovým blbý, tudíž v noci těch 5 pytlů cementu otáhli do garáže a další dny pak trnuli strachem, aby se na tu krádež nepřišlo. A ono přišlo. Ono nepřišlo.
Brzy dostali z podniku fakturu, ve které jim započítali i nepoužité pytle cementu, jenže jich místo 5 naúčtovali 15. A proč mi tohle vlastně čteš? No já jenže si něco hůňal o poctivosti, tak to recituje jako příklad. Si fix, to je ale. Víš, co bych měl teď chuť udělat? No. Sebrat se a jít. No? Na guláš. Tak jak, Bubičkové, guláš světovej, co? Dáte si ještě? Ani ne. Dopijem a jdeme domů. Co pak? Nějaký průšvih v práci? Ale ne. Akorát jsme s tím praštili, no. Aj je, chudáčkové. A co pak budete dělat? Co? Najdeme si zase nějaký jiný kontingent. No, jen hledejte. A kdybyste náhodou dlouho nemohli nic najít, tak já bych pro vás něco měla. A ani byste se moc nenadřeli. Koukni, Twiggy, když se tak dívám do těch tvých nevinných očí, tak je mi z fleku jasný, že ti jde o nějaký švindl. Co? Slyšela jsi? Takže s náma radši moc nekalkuluj. Jak myslíte, Bobičkové? Ale kdyby snad přeci, tak stačí říct. Jo? To víš, že jo. Celý žhavej, Bobečku. Hej, kámoš, jsme spolu sloužili na vojně, vi? No jo. Pojď. Těbu. Servus, pidlo. Tak co? No ví. Ty. Vlašátko. Pidlo. Ty už neděláš vedoucího sámošky? No, měl jsem manko. Tak teď kočíruju sadytku. A co ty? No, nic moc. Teď zrovna hledáme nějak ekonomicky rentabilní flek. Nevíš o ničem? No. Umí některý z vás řídit nákladák? Oba. No, to by šlo. Šmagr dělá v kotlaně a zrovna potřebuje lidi. Večerní Praha, večerní Praha, čistila si zuby kartáčkem a vypíchla si oko, děkuji. Večerní Praha, večerní Praha. Od napilý řidič nezvládl otevření dvířek parkujícího automobilu a zlomil si nohu, děkuji. Večerní Praha, večerní Praha, večerní Praha, večerní Praha. Už zase baštíš drby. Poslouchej, tady zrovna píšou, že nejznámější místo, kde pravěký člověk vybudoval svoje obydlí na vyvýšeném místě, je výšinné sídliště Šárce. To mě teda ohromně uklidňuje. Jsi ignorant. Člověk má univerzálně vědět všechno. Já jenom vím, že se mě chce hrozně chrápat a že brzo ráno se máme hlásit o práci. A jo. Makovec Gustav, Pašátko Karel, to je v pořádku. Řidičáky taky. Tak prosím. Totiž on nás k vám delegoval jistý pan... Pidloch. Ráno mě volal. Aha. Máte štěstí. Potřebuju právě řidiče a závozníka. Co říkáte, mohli byste vyrazit teď hned? Teď hned? No ale... Nejdřív se přece musíme někde hlásit, ne? Kvůli pracovnímu poměru. Jo. To zařídím, až se vrátíte. A nějaký monterky taky se ženem. Tak co? Tady. Víte, co to je? To je boiler, ne? Správně. Výměník na ohřev teplý vody. Aha. Povezete to do Hradce. Dokončují tam mateřskou školku, čekají na to jako diví. Tady jsou papíry. No jo, co pak do Hradce, ale... Jestli pojedeme zpátky nevytížený, tak nás můžou stopnout SNB a bude z toho pokuta. To je zajištěný. Vyklopíte to v Hradci. A pak se stavíte v kablomatu, tam naložíte dvě cívky s káblama a ty povezete... Vašku!
Pašku! Pojď sem! Právě volali z Hradce. Kable nejsou. Jak to nejsou? Včera říkali, že jsou. No, oni jsou, ale chybějí jim dřevěný bubny, takže je nemají na co navinout. Ale kruci, když se ty špulky povalujou skoro každý ulici. No jo, jenomže je nikdo nevrací. Teď v novinách o tom píšou pořád. Sakra práce, co teď? To je těžký, nevytížený jet zpátky nemůžeme. Moment. Ono by to chtělo malej zlepšováček. Jaký? Víte co, pane šéf? Dejte nám na to hodinu. Co? O nic se nestarejte a uvidíte, že přijedeme zpátky vytížený. Přece dorazili mládenci, to je fajn, to jste nám teda píchli. Hej, ať to hned sundají. Já jsem Straka, moc mě těší. No nás taky, ale to poděkujte našemu šéfovi. Nechtěl vás nechat ve štychu. Jo, Hašek, no ten je prýma, pospícháte? Ale ne. No docela jo. Docela jo. No hezky jste to tady postavili. No. Co říkáš, Vašátko? No, je to bezva. Trochu jsme šturmovali, ale místní nám hodně píchli s brigádama. No, teď vidíte, už to sundávají. Ergo, ty s sebou hodil. Jo, vážně. No, prosím, jste pašáci. To víte, člověk dělá, co může. Hlavně, že jste spokojený, pane mistr. Nebýt vás, stála nám práce. To bych řekl, tady je vidět, jak je důležitý, když si lidi pomáhají. Jo, moje řeč. Nedáte si svačinku, já vás zvu. To teda jo. To teda ne. Sice by si Hradec prohlíd rád, on se mi tady narodil táta, ale v Praze na nás čeká. Tak sem někdy přijeďte. A kdybyste tu náhodou chtěli dělat, práce je tu dost, určitě si vyděláte. No, uvidíme. Tak se mějte. No, tak jo. A zpátky do Prahy něco povezete? Proč? No, abyste nejeli s prázdnou. Buďte bez obav, pane mistr. Tak, naschle. Naschle, naschle. A dík! Pic. Jednou. A teď po druhý. Pic. Ti ale mají bedny. Vás pěkně vítám, mládenci. Všechno v pořádku? Že se ptáte, šéfe. Výměník je v Hradci. Div nám nelíbali ruce. A ještě, že moc děkujou. A v těch bednách je co? Jo, tak pokud jde o design v těchto bednách, tak tam je... Tam je prdlajs. Ty chysty jsme spíchli ještě tady, než jsme odjeli. Dobrý, ne? Jo. Tyhle atrapy by se žrali profesionál. Co vy na to, šéfe? Je to možný? No, jak vidíte, je. A můžete to exploitovat na každou jízdu. A odpadnou vám průsery s vytížeností a bude pokoj. To je teda zlepšovák. No jo, a... jenomže za takový zlepšováček by se mělo taky pořádně poděkovat. No. Co říkáš, Vašátko? Taky mám takovej dojem, Makovec. Takže by tady pan vedoucí mohl
jasně zařídit, aby nás tady přijali jaksi úředně. A že by... Jo, mali. Takže ano, pojďte. Tak čím začneme? No, tak úkol jsme splnili. Ano. Čili je už jen o ten trvalý pracovní poměr. A ten zlepšováček snad vyřídíme to. Privátně. Privátně. Poslechněte, kde vy jste sehnali ty prkna? Jaký prkna? No, co jste z nich zmontovali ty bedny? My jsme je vzali za kantýnou. A, za kantýnou. Takže vy si klidně seberete podnikový materiál. Znehodnotíte ho. Rozřežete, rozpižláte. A ještě tomu říkáte zlepšovat. Ale my přece... My jsme něco zvorali. Tak dost. Tady vám dám na pivo. A vy si jděte ty svoje švindle zkoušet někam jinam. Račte. Hej. Dobrý nápad. Ty maky s náma. Já. Co vám říkal starý? Co? Vyrazil nás. No, to jsem tušil. Jak to? No, protože jste ty bedny udělali z jeho prken. Měl je ulitý za kantínou a zítra je chtěl nenápadně propašovat z podniku. Je to možný? No, možný je všechno. Příště aspoň budete chytřejší. Vládenci. Ach jo, já tomu nerozumím. Já už tomu na mou duši nerozumím. Kilo za zlepšovatelský hnutí, pak nějaký ulitý prkna a nakonec tě kopnou do zadku. A ty se divíš? Tady máš aspoň důkaz, že poctivost je leda pro chudý. Co tam študuješ? Ty máš zase něco za lubem? Zatím přemýšlím. Nevím o čem. Za tu dobu, co jsme byli zavřený, se u nás udělal pořádný kus práce. A to vím taky. Jo? Tak mi sakra neříkej, že bychom se poctivě neuživili. Ale jo, jenže ono se na jedné straně poctivě buduje, ale na druhý taky občas tak trochu plejtvá. S tebou není řeč. Co by nebyla? Počkej, schválně. Tady například píšou. Při rekonstrukci vozovky v Motolicích poškodila jistá stavební organizace telefonní kabel, čímž vyřadila 300 účastníků. Na místo se dostavila zpráva spojů a žádala, aby se počkalo, než bude kabel opraven. To však zmíněná stavební organizace odmítla a podle zjednaného harmonogramu celý výkop zabetonovala. Fakt? Jo. Za pár dní se dostavila parta kopáčů ze spojů a celý chodník opět musela rozkopat. No moc, takový šlendrián. A těch zbytečně vyhozených peněz. Že jo? A teď přemýšlej. Se proti tomu jeden děda plus jedna ukradená aktovka s tržbou, řekněme, 30 000. Úplná prkotina. Jo, moment. Už ti rozumím. Ty myslíš toho dědu? Uklidni se. Uklidni se. Koukej, když někomu šáneš do soukromí kapsy, tak ten dotyčnej začne okamžitě ječet. Jo? Jo. No, když šáneš do státní kapsy, no, tak to bolí akorát ten stát. A ten jsem ještě ječet neslyšel. No. A už jsme zase v tom. Co pak, pane Kulík, vždyť jsem vám včera říkal, že tržba nebude. My jsme měli dneska inventuru. A jo, vidíte, já jsem na to úplně zapomněl. To nic. Promiňte. Ale zítra přijďte jako normálně, jo? Dobře, tak já si dám do té aktovky aspoň nákup. Nesu si zrovna brambory. Dobrý, dobrou noc. Dobrou noc.
dělá? Strká do Antovky tržbu. Nějak se s tím courá, že by toho dneska bylo víc? Vidím houby. A třeba budeme mít kliku. Haló, starý pane. Starý pane, neměl byste oheň? Co prosím? Oheň. A jo, ano, ano, pane. Malý moment, hned to bude. Dneska je docela sympatický večer, že? No. Sice trochu chladno, ale jinak celkem pěkně. No, to jo, no, víš to, vydrží. A jo, prognoza je velice příznivá. Od severozápadu k nám proudí vyšší tlak, který ovlivní frontální porucha z jihu, takže oceánský vítr způsobí trvalejší oteplování a minimum srážek. No, jo. No vidíte, už je mám tady, prosím. Tak dík. A tady si můžete nechat zbytek cigaret. Ale jako žím fajfku. Aha, to dobrý, ale... to je dobrý. Halo, pane, počkejte. Ježišmarja. Je to dobrý. Co je? Tak se podívej. Ty vole. Vertebré. Do prkínka. Ty seš teda Al Capone. Dej to sem. Halo, starý pane, počkejte. Jestli nedáte aktovku, tady je. Je, vy jste ji našel? A kde byla? Ale nějaký sičák vám ji ukrad. Chytil jsem ho tamhle za rohem. Tak jsem mu vrazil pár facek a bylo to, no. Je. Vy jste hodnej. Moment, já bych... To je dobrý. Halo, pane, počkejte. No, a pak, že se u nás ještě nenajdou poctiví a slušní lidi. A tak bych rád ocenil pomoc neznámého dobrodince, který nedbaje nebezpečí a zjistil, že mi jakýsi poperta odcizil aktovku, pohotově mu ji odňal a mě pak poctivě odevzdal. Poněvadž mi skromně odmítl sdělit své jméno, děkuji mu alespoň touto cestou kvůli Vojtě důchodci. Amen. Za chvíli bychom se mohli dát rovnou do armády spas. Ještě pivo? Ne. Počkej. Pojď sem. Prosím. Totiž, my jsme teď momentálně zrovna na volný noze, tak nás napadlo. Aha. Pojďte za mnou dozadu. Já nikam nejdu. A teď tě nikdo nenutí. Tak pojďte, pojďte. Julinka to s vámi dojedná. Ahoj. No vidíte, fešáci, to bylo furt štráchu a cukání. A najednou to jde? To víš, Trigy. Člověk má určitý ideální představy, ale životní realita je hodně tvrdá. Mě nic vysvětlovat nemusíš. Tak to vybáno. O co jde? Plná srandička. Jedná se o pár láhevinek alkoholu. Obstaráte přísun na posta fidly. A 10% čistý ceny pro vás. Odkáď? A od koho? Nějaký Luisa Babánek. Dělá skleníka v Lihovinách. Stačí, když mu dám avízo. Ale vy komu to musíte sami. Tak do toho já nejdu. Nejdu! Už jsem řekl, že chci poctivě makat a ne vrátit se do kriminálu. To můžeš, do toho tě nikdo nenutí. Posloucháš mě nebo čteš? Poslouchám, a čtu. Kdo ti vlastně píše? Máma.
Milý Gustave, dělám si starosti, co je s tebou, jestli už máš nějakou práci. A jestli práci nemáš, přijeď pracovat k nám do JZD, u nás je práce dost a vždycky se najíš a taky můžeš vzít toho svého kamaráda. No? No? Ten obraz opravdu člověka uklidňuje. Tak na co jsem četl ten dopis? To je ZD, makat nejdu. Já jsem zvyklý na Prahu. No koukni, ta krása. Není to hezký? No řekni. No co pak hezký to je? Co je ti platná krása, když jsi chudej? Ale co, něco si najdu. A co? Třeba budu jezdit. Co já vím? S buldozerem. No, to je nápad. S tím jsem taky kdysi jezdil. Fakt? O Včařicích na dole, co se těží sádrovec. To se pamatuju, jak tam jednou přivezli na nádraží vláček. 250 tunama uhlí pro místní teplárnu. A ne někoho najít, kdo by to uhlí vyložil. A přitom se do těch vagonů měl od nás zase naložit sádrovec, rozumíš? No a? No. Co? No nic moc. Ten vláček poslali k nám. Jenomže na dole řekli, co jenom do uhlí. No a? No, tak ty vagonky poslali na slepou kolej za podnikem a tam těch 250 vysypali. No a pak jsem já pěkně s buldozerem, všecko to černý zlato, zahrnoval do závalu. Fuj. Jo, fuj. Alespoň víš, do čeho jdeš? Koukej, ty poctivě zahrabeš uhlí do matičky země a lidem bude zima. Pss. Aha, zatímco ty chceš šlohnout pár flašek chlastu, aby lidem bylo teplo. Prosím tě, co je pár ukradených flaštiček alkoholu proti takový fůře zahrabaný uhlí? To jsme úplný břídilové. Víš, co je na tom hroznýho? No. Jak ty vždycky dovedeš člověka ukecat. Půjdu tam radši sám. Ty to tady zatím počíni, ale nenápadně. Velký dveře do skladu. Vrátnice metrů 50. Kolem vrot. Vrátný dioptrií 10. Pane. O to se neračte starat, pane Babánek. Koukám, že se tady dá vjet do skladiště autem. Ano, proč? Klid. Vodka, rum, slivovice, koňák, vrzyňák, myslivec. Ale tady by to potřebovalo pořádně připravit. Ale bez svědku. To můžu, ale... Klid. Nemáte náhodou nějakou nemoc? Ale něco, o čem by tady všichni věděli? Občas mě bere žlučník, ale... Fajn. Tak zítra, přesně ve 14.00, nažijte si hodinky. Ve 14.00? Zítra ve 14.00 dostanete akutní žlučníkový záchvat, ale budete kňučet, mňoukat, pak
vytočíte nějaký telefonní číslo a budete jako, ale jako volat první pomoc. Jasný? Ano. To ostatní už nechte na nás. Poklona. A... poklona. Servus, bydlo. Kde ty? Nevolali jsme moc pozdě. Ne, o co kráčí? Ale o takovou delikátní službičku. No. Potřebovali bychom zítra odpoledne tu tvou zalitku. Co ty na to? No. Ohlásíš opravu v dílně a my na tebe budeme čekat. Kde? V hospodě u soudku. Ne, přesně. Tam přesedneme. Ty počkáš a do té dílny pojedeš potom, abys měl alibi. A hele, platíme předem. Dvě kila. V kolik? Jo, vidíš. V půl druhý. Středoevropského času. Ale na chlup. Tam je do skladu, rychle. Žlučník, prosím. Diagnózu určím sám, jestli dovolíte. No je to vážné, je to vážné. Akutní žlučníkový záchvat. Musím mu zatím píchnout injekci. Tak vezte, pan Svo, všichni pryč a zavřete vrata. Bude se píchat. Generce, zaručte, zaručte, prosím. Tak. Tak děkuji vám. A děkuji. Hotovo. Tak, a teď fofr. Tady. Fofr. Co je? Podávejte, já to tam budu skládat. Co budu dělat jako potom? Zůstanete tady. Až odjedeme, řeknete, že vám líp. Ale fofr, máme málo času. Počkejte. Neměl bych jako radši. Co? Furt je tomu. A tomu ne. Odpojídáte na středisko a necháte si hodit paro. A pak si to prodáte do malé hára. Tak kluci, dělejte. A co když... Ne, kecejte a koukejte pořádně za tím šát. Slyšíte? Chudák. To je hrozný. Ráno ještě nic nebylo. Takový záchvat ještě neměl. To teda ne. A co když ten doktor? Fingovaný žlučníkovej základ vám nedokáže ani ten největší profesor. Ale co když? Knučet. Knučet! Já to nechci poslouchat. No jo, kde pak žlučník, to je hold prevý. A když on se taky pořád jenom cpe. A ty je ta žádná. No, to je potom těžký. Ale já mu to říkám. Rychle, ty vrata. No honem, ať můžeme horě. Pane doktore, jak je mu? No už je mu nikdo. Ani noha. Čekal jsem na něj v lesečku u Klukovic. No a co? Tam se mě to přendali a já pak musel čekat, až se setmí. Bezvá. No tak, hni sebou, ať to co nejdřív zmizí. Za kolik toho tak může být? No já nevím, snad 20 papírů. Jo. A prach už jsem dal? No, ne, ještě nebyl čas. Tak, na pidlocha a na další biznis. Na pidlocha, jo, ale žádnej další biznis. Vozdějska si najdu něco pořádného a končím. Je tohle vůbec možný? Člověk tady do něj cpe praxi ekonomický... racionalizace a... Vlez mi na záda, už toho mám dost. A těch tvejch věčnejch blbejch řečiček taky.
to prasklo. Dobrý večer. Neruším? Co je? Něco kyslo. Ne, ne. Všechno je v pořádku. Doktor mi napsal nějaký kapky a u nás ve skladu ten žlučník zpaštili i se šutrama. Můžu dál? Hračte. Děkuji. Počkejte. A kdo vám dal naši adresu? No přece Julinka z hospody. Co jste jí odevzdali ten materiál? To je ale Káča. Káča? To teda je. Neměl jste se tu vůbec ukazovat. Já vím, ale tentokrát jde o mojí paní. Jak to? Taky žlučník? Ne, kožich. Můžu? Děkuji. Ona by chtěla nějaký pěkný. Tak jsem si myslel, ty jste takový šikovný. Šikovný? No, ona by chtěla něco hezkýho, něco extra nobel. Já vám rozumím, pane Babánek. Říkáte něco extra, ale mělo by to být za málo, co? Tak nějak. No, co vy na to? Abyste koukal vypadnout. Počkej. Tak koukejte. Nechte nám tady váš telefon. Oh, prosím. A my si to ještě rozmyslím. A? Aha. Tak, prosím. A? A nechte si chutnat, pánové. Jík! Nech ty noviny a jes, už mi s tím jdeš na nervy. Ty tohle si poslechni, hele. Tady píšou, že člověku se průměrně zdá 22 tisíc snů a podle některých, které se stále opakují, se dá určit diagnóza několik měsíců předtím, než se objeví onemocnění. Já žádný sny nemám. Akorát někdy. Moženské. No vidí, je vlastně taky nemoc. Mord je vám ale chutná. Do vás to padá jak do pece. No dítě, ty ten guláš. Děláš citem a talentem. Děkuju. Teď vy jste byli taky v ohromu. Takže na ten guláš můžete chodit dvakrát denně. Zadarmo. Jo. No. To je teda o tebe hezký, tvivý. Co říkáš, makovec? No to beru. Ale teď bychom snad mohli projednat ty finance, ne? No, teď je právě projednávám. Jídlo jsou snad taky finance, ne? Moment, řeč byla ne o guláši, ale o penězích. No a ty my ze starý momentálně nemáme. Scháníme nějakou pěknou chatičku. Tak třeba dáme korunky. Ach jo. Teda. Tak tohle ne. Co pak? Teda myslíš, že jsme to celý rodeo s tím přísunem alkoholu riskovali za obyčejný kus švance? A má bejt? Doma stejně nevaříte. Tak si prostě ten obnos u mě odpapáte. To seš teda vedle. Vedle seš ty, bobečku. Můžeš si na mě stěžovat. Třeba na SNP. Mně nikdo nic nedokáže. Mně ne. Potvora. Potvora to je možný. Ale že my dva jsme blbouni, to je teda určitě. A teď já vím, myslíš, že mě to nežere. Ale počkej, příště budeme chytřejší, staroušku, to uvidíš. Jo, už to vidím. Čtvrt roku budeme žužlat guláš, to bude bezva. Tak já to říkám furt, u nás se prostě nedá kšeftovat. Já nevím, kde ty lidi berou peníze. Halo!
Contencios! Contencios Československé státní loterie! Už zítra je tak! Halo, halo! Tady je to štěstí! Tady jsou ty peníze! Hlavní výhra 100 000 a mnoho dalších velkých výher! Žádný los neprodává! Všechny losy vyhrávají! Ten, kdo koupí, neproloupí! Ten to dělá dobře. Jo. Nabízí bohatství a sám má prd. Ono je to taky složitý. To se furt mluví o měšťákách, že hrabou majetek a schánějí koruny. Ale vem si to prakticky. Co má takovej malej potřebnej měšťáček dělat? Na každém rohu mu ty prachy doslova vnucujou. On je tím vlastně furt zavalený. Protože mu všude slibujou kapitál. To máš jubilejní loterie, losy s Monou Lízou, Sportku, Sasku, Matesa, stříhací losy, losy sběrných surovin. A pak se div. No, on se sice napakuje málo kdo, ale fakt je, že taková výhra není nic jiného než prachy, který pár idealistů prohraje, aby zaplatili těm, co vyhrajou. To máš pravdu, ale stejně, kdyby se u nás mít plejtvalo a nelajdačilo, měli bychom to všichni dvakrát tolik, univerzálně. Jasně, jenže lidi jsou dneska to náramně zhejčkaný a pohodlný. Přesně tak, jako tady ten namalovaný knedlík. To bych taky bral. Válet se zacpaným pupkem, nic nedělat, akorát čumět do nebe a mít kolem sebe samý žrádlo. No jo, to bych bral taky. Jenže to je těžký. Tohle je od umění, víš? Takovej umělec, ten to vidí všechno v úplně jiných barvách. Než to nám, jestli si chceme nacpat bachor, zbývá jediný. Já vím. Šlohnout kožich a střelit ho babánkovi. Šatně berou hadry na žlutý lístky. Zkusíme to tady. Davaj. Co vlastně dneska hrajou? Děval, jak se vám líbí? Tak to se mi líbí, tamta zezavá. Obyčejnej králík, profesionále. Co tam ta blondýna? Kruci. Norek. Jdu tam. Za chvíli začnou hrát. Drž se.
Šatna. Šatna, prosím. No. To je nějakýho křiku. Ještě ani nezačali hrát a vy už mažete domů. Promiňte, madam, ale ženě se udělalo poněkud nevolno. Jestli vám to nevadí. Čeká totiž dítě. Vydržíš to ještě, Kamilo? Když čeká dítě, tak co lezete do divadla? Máte, tady to máte. No, paní. Člověk si u vás odloží svý nejlepší oblečení. Vy s tím zacházíte, jako kdyby to byla onuce. Hele, pane, onuce nebo oblečení. Víc jak korunu mi za odložení stejně nezaplatíte, tak co? Slyšela jsi, Kamilo? To je ochota. A ta vlídnost. Tomu se říká služba veřejnosti, víš? Pojď. Tak to za ty peníze pojďte dělat sám, vy inteligente. Pan Bobánek? Jo, tak to máme. Přesně, co jste chtěl. To víte, náhodná koupě. Jo, ale ká? Moment, já si to zapíšu. Ano? Jo? Aha. Dobře. Tak nás čekejte. Nemáme prej se u něj ukazovat. V neděli nás bude čekat ve svý chatě. Aha. Co je? Chce se mi čůrat. Pane bože. No ne. Teda, to je věc. To je věc. Moment. Aničko, pojď sem. Pojď sem. Hele. Co tomu říkáš? Děkuju. No? Norek. To je nádhera. Můžu si to zkusit. Máme v ložnici velký zrcadlo. Samozřejmě, nenačte milostivá. Já jsem hned zpátky. Udělali jste jí radost. Jste machři. Dáte si kávu? Nebo něco ostřejšího? Ano, kávu a něco ostřejšího. Ano. Ne, dobrý. Ne. Ale máte to tu exkluzivně zařízený. Tak snažíme se. To je prima. Mohli bychom se mrknout ven? Račte, prosím. Prosím. No jo. Tak tomu já říkám luxus. No. Krásná chatička. To jo. A ta poloha. Na samotě, u lesa, že jo? Já vím, že jste tady furt, co? Nepak, jenom přes víkend. My máme teprve pár měsíců. Ale je to paráda. Je to bezva. A to muselo stát peněz, že jo? No, ona si pan Babánek toho vedoucího skladu lihovin dělá opravdu moc dobře, rozumíš? No tak, co Lojzičku. Manželka, pojďte. No ne, Aničko, ukaž se. No, co říkáš? Ohromný. Co říkáš, Lojzíku? Padne jako ulitej, víš? Co sekne vám? Ohromně. Přímo, prima. Že? Milosti vám v tom vypadá jako ta... No, Liza. To je fakt. Taylorová. Ale to jste přehnal. No. To ne. Aničko, teď nás chvíli nech. Musím tady s pány něco dojednat. Dobře. Dobře. Tak, nesedneme si. Prosím. No, dobrý. Tak koukejte, pane Babánek. Je to Norek, že ano? Ano. To je bez diskuze. Vole. Takže... Když se nebudeme bavit o jeho nominální hodnotě ani o ceně, no, to nám 10 000 a podáme si ruce. Ale pánové,
Já se přece neptám na žádnou nominální hodnotu. Ani kde jste tu nádheru šlohli. Podáme si pěkně ruce, no, bez zbytečných dialogů. A já vám dám 500. A, slyšíš to? Slyším, ale nedbám. Protože my si to Norka klidně zbalíme a zpeněžíme jinde. To můžete, ale v tom případě půjde na VB anonymní udání, že mi dva pánové nabízeli jistý chlupatý poklad. Popis se přesně bude hodit na vás dva. A já jsem vás v životě předtím neviděl, nikdy jsem nic neobjednával a od nikoho jsem nic nekoupil. Kapiš to? Ha, 500 za Norka. To je teda kauf. Přesně naše forma. Klid. Příště budeme chytřejší. Ale to Norka nám ještě někdo zaplatí. A pořádně. Ale beze mě. Já s habaďorama končím. Co to máš? Klíč. Asi rezervní. Vysel v předsíně na hřebíku. Kde? No přece v chatě toho babánka. A k čemu to má být dobrý? No to uvidíš. Co to, gulášek nechutná? Oh, jo, hele, Twiggy, neříkala jsi tuhle, že scháníš nějakou boudu na víkend? Ty o něčem víš? Přijď se mnou dozadu. Na pobec. To je beze mě. Klidně. Vy jste ten pán, co mi zachránil aktovku, jste to vy? No, počkejte, já jsem Kulík Vojtěch, důchodce. Vy jste velice hodný člověk. Tady ten pán chytil zloděje. Takový poctivý lidi se už dneska těžko hledají, ale tenhle ten pán je opravdu slušnej a čestnej člověk. No, jen ať to všichni slyšej, za to se nemusíte stydět. Haló, pane. Tak pojď ti poctivče. Na spoust? No co? Zámej prodává luxusní chatu. Ne. Rozvádí se. Tak jí chce střelit dřív, aby se nemusel dělit se starou. To je zajímavý. My s tím nemáme nic společného. Může se tam jít podívat zítra odpoledne. Ale máš adresu. A spadla klec. Sakra. Dobrý den, promiňte, prosím, to je taková malá rozhlasová anketa. Mohla byste nám říct, jaký je váš názor na ochotu a poctivost lidí? No, na ochotu. Já myslím, že je to dobrý. Ano, ano. Například? No, například... Tuhle jsem kupovala 2 kila brambor. Ano. A ta prodavačka v zelenině nejen, že mě je ochotně prodala, ale šla dokonce ještě pro ně dozadu. Prosím vás. A že jsem neměla tašku, tak mě dala do papírového pytlíku. Neříkejte. Doma jsem si ty brambory převážila, co byste řekl? Měli doopravdy 2 kila. No tak to je opravdu velmi, velmi krásný příklad. Děkuju vám, paní. Děkuju. A vy, pane, byl byste tak hodný jenom na okamžik. No, já nevím, že jo. Ale třeba tuhle, to jsem zrovna pospíchal z konečný tramvaje na autobus. Ano. Jenomže šofér mi zavřel zrovna před nosem a jel. Tak jsem běžel za ním a křičel jsem, aby zastavil. A marně, co? Zastavil. Ponechal mě beze všeho nastoupit. Ano. A dokonce mi ani nenadával. To vidíte, to znamená, že s úsměvem jde zkrátka všecko líp. Víte, děkuju vám, pane, děkuju. A co byste řekl vy, pane? Tak vy. Počkej. Já myslím, že je to bezvá. Třeba dřív, když jsem při vystupování z autobusu upadl, tak lidi po mně šlapali. Ano. Dneska, když upadnu, tak mě aspoň překročí. Děkuju vám. To
byl teda kec. To jsi vymyslel? Ale starou bačkuru. To byl for z ikobrazu. Kdo ti píše? Mámo. Už zás? Milý Gustave, tak ti už ničemu nerozumím, protože jsem šla tuhle kolem Vejhona a koukám, jak tam přes zimu zapomněli z našeho JZD pluh, sekačku a skrabovač sena. Tak jsem to řekla na MNV a oni si tam nakomandovali našeho předsedu a on jim slíbil, že ty mašiny odvezou, jenže oni tam rezavěj furt dál a nic. A přitom stará fejfarka tuhle v samoobsluze strčila do kapsy za korunu 50 kyselý bonbony a oni jí přitom chytli, tak hned svolali půl vesnice a ten samej náš předseda jí dal veřejnou rudku. To je dobrý, co? Tak tohle už mě teda štve. Nepojdej, vážně. Jsi fix. To přece není možný. My tady furt žen rovinu a přitom to dáme rezavěj stroje a pak zase tohle. Pokračuj. A není to snad pravda. Vík, my jsme vlastně saláti, úplní amatéři. Jo. No jasně, to když srovnám s takovou malou transakcí s chatičkou pro Twiggy, tak to je úplný nic. To samý jako kyselý bombony. Ale. A co tak najednou? To se furt mumlalo něco o poctivosti. A teď? Nebo že bych špatně slyšel? Mně už je to všechno fuk. Jenže my přece tu chatu střelit nemůžeme. Nám by to Twiggy nezbaštila. Nám ne. Ale na někoho si v našem realizačním týmu zapomněl. Ale nezapomněl. Pidloch. A tady je ještě obývák. Račte. Krásné. Opravdu moc pěkné. Tak takový jsem to vůbec ani nečekala. Co tomu říkáš, Dolfi? Prima, to bych docela bral. A kolik byste si asi za to řekl, pane? No podívejte, potřebuji peníze, tak bych asi tak počítal něco kolem 90 000. No, co říkáš, Julinko? Mohla bych si to ještě prohlédnout venku? Jistě, račte. Ano, děkuji. Tak běž. Já bych si sedl. No, prosím. Myslela parštipánka. Neboj, Pidloch to s nima skoulí. Hodí nízkou cenu a ta gulášová sex bomba se chytne jak fokor na žemli. Víte, pane, peníze vám samozřejmě zaplatíme v hotovosti a... Jenomže ho nepospíchám. Čekám ještě 3 zájemce. A příští týden další. Ale to... Slyšela se? Slyšela. Dáme pánovi rovných 100... A 15 000 hned na ruku. Proč? Předkupní právo, víte? Abyste to neprodal jinému, ale jenom nám. Jen si ty peníze vemte. My to nikomu povídat nebudeme. My ne. To je doba. Co tam tak dlouho dělají? Psst, už jdou. Thank you.
koupili rupie a ještě měli radost jako opice. A kolik? 15 000. Pět jsem si nechal za herecký vejkon. Seš kanon. No vidíš, to bylo pořád řečí. Je to bezva. Jarin, tarin, tara, tiam, parin, para, tiam, parin, para, ra, jam, parin, tararam, tararam, parin, para, tiam, tarin, tara, tarin, tara, tara, tara. Yes. Jo. Láska je mocná čarodějka. To jo. Když teda takovýho opelíkanýho frajera přijde, zapomene dokonce zamknout Chryslera. Kruci, nechal tam i klíče. Vero to má. A pak, že se kradou auta, víš? No jasně. To by jeden mohl taky klidně odjet. A ujel si malé vejlet. To teda mohl. Dokonce s pořádnou žranicí, no? S roztaženýma nohama a nadspaným pupkem. Zrovna tak, jak na tom v obrázku. Takový malej pěkný k přírodě. Kam životní úroveň. Je to bezva. Bezva. Ale mrkni se mi do saka. Kolik nám tam ještě zbyla. Tak, to malé. Kolik? Moment. 9 700. To ne. Tím nevystačíme. Ještě nemíň na takových 12 pikniků. To nejmíň. No víš. Tak málo člověku stačí ke štěstí. Jo. Je to bezva. Tak bych si ještě něco dal. Jo. Sako. Ale pivo. Ale ne. Sako. Je pryč. Co? Šmarja, prachy. Prachy. Počkej. Hele, tam běží nějaký hajzlík. To šohnul určitě on. Stůj! Chyťte ho! Chyťte ho! Pomoc! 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 Pomoc!
jsme na mídle. Nejsme! Geisler! Příslušníku, zadržte tohle chlapa! Až jste štěstí, že jste tady! Tak nejdřív vaše doklady, prosím. Na co doklady? Na co doklady? Jeli jste přes obec 90. No ne, teď hoňme tohle hrázla, stavě ukrasáko! Je to zloděj! Zloděj to je! To není pravda. Cože? To je u vás zloděj, co? Jo, to opravdu ty! To je strašný, jak se dneska krade. Takový lumpové by se měli nezavřít! Co zavřít? Nezpověj si! Počkejte. Aspoň tak neječte. No co bychom neječeli? Jo. To mám stát mlčet, když mě došáhne. To jsou kromí kapři. My v tom saku měli skoro 10 000. Nevěřte mu, pane SNB. To sako je moje. Jo, tak to sako je tvoje. Jo. Ale až na to, že mě mám občanku a řidičák. A tím to zvládlo. Makovec Gustav. A Vašátko Karel. Toho času bez pracovního poměru? Ano. Ten Chrysler je váš? Ne, ten jsme si jen půjčili. Tyhle peníze jste si také půjčili? Ano. Vlastně ne. Tak jak? Totiž vy nám to, pane vyšetřovateli, možná nebudete věřit, ale my jsme ten obnos na mou duši našli. Úplně náhodou. Našli. Kdybys neřekl, že jsme ty prachy našli, lítali by v tom všichni. Dvigy, Babánek, Bydloch. A ty ostatní taky. Nelítali. Oni jsou totiž všichni na voko. Univerzálně poctiví, protože jim nikdo nic nedokáže. Zloděj jsme akorát my. Já chtěl být taky poctivej. Ona to asi taky bude jediná možnost. Hold příště budeme chytřejší, starouško. Thank you.